Vítejte ve Šlovicích u Plzně, kde jsme si pro vás do prodeje přidali tento pasivní rodinný dům s minimálními náklady na bydlení. Dům, který se nachází na pozemku o celkové výměře bezmála 1700 metrů čtverečních, míří do prodeje právě teď. Pokud vás tato nemovitost zaujala, neváhejte se na nás obrátit a my vás nemovitostí rádi provedeme.